Dobré ráno u zpráv z dopravy, silnice, hlavní tahy, tedy dálnice a rychlostní silnice jsou dnes bez problémů, sjízdné, dobře se jezdí i po silnicích prvních tříd. Nesmíme ale zapomínat na zledovatělý sníh, který vám stále může komplikovat cestu, a to především ve vyšších polohách. Na Královéhradecku leží i ve vyšších polohách na Karlovarsku, Sokolovsku a opatrně jeďte také na Šumavě. I když jsou silnice dobře sjízdné, na řadě míst se bouralo, třeba na rychlostní silnici R52 na 15. kilometru ve směru na Pohořelice se střetla dvě nákladní auta. V tuto chvíli stojí na krajnici, provozu nebrání, přesto kolem projíždějte opatrně. Zpomalte také na Mladoboleslavsku, a to na silnici číslo 38 u Čisté, kde se střetla dvě osobní auta. Na místě jsou záchranáři, auta blokují jeden jízdní pruh, tady čekejte zdržení. A zastavíme se také na Svitavsku, kde se staly hned dvě dopravní nehody. Jedna blokuje provoz na silnici číslo 34 u Kamence u Poličky a druhá se pak stala v Březové nad Svitavou v ulici Pražská. Tam se střetla dvě osobní auta. A zastavíme se i v Benešově v ulici Křižíkova, kde se také střetla dvě osobní auta. V této ulici je omezen provoz. A pokud se chystáte na Zlínsko, tak dejte pozor na silnici číslo 495 u Krajnice. Tam stále stojí nákladní auto, které je špatně vidět, tak projíždějte opatrně. Tolik regiony a hlavní tahy, jak krátce před 7 hodinou projedete Prahou. Pojďme se podívat. Zatím žádné zdržení na vás se nečeká na Nuselském mostě. Volně průjezdná je v tuto chvíli stále i Legerova ulice. A kolony teď ráno už se vytvořily u muzea. Tady postojíte kolem 5 minut, jak to vypadá ve Wilsonově ulici. Zatím také žádné zdržení, nicméně už začíná houstnout provoz, a to především ve směru do centra. A teď už se díváme do Reslovy ulice, ta je průjezdná bez zdržení a neměli byste postát ani na Jiráskově mostě, je tomu tak, ten je téměř čistý, téměř bez aut. A zatím bez zdržení projedete i výjezdy z města. Tolik aktuální doprava, jak se situace změní nejen v Praze, řekneme zase za půl hodiny. Teď už se blíží 7. hodina, čas na zprávy. Dobré ráno.